A krásný den, jak se cítíte před úplňkem? Dnes máme úplněk ve lvu a já se tedy přiznám, že minulou noc jsem toho moc nenaspala. Takhle šílenou noc jsem teda dlouho neměla. Hlavou se mi honilo spoustu věcí, jak co udělám. Zvlášť, když teď na tom nejsem finančně zrovna nejlíp. Ale takhle, co jsem chtěla říct. Já jsem nikdy neměla problémy se spánkem. Opravdu, přestože jsem hodně intuitivní, hodně empatická a naciťuju věci z kolektivního pole, tak této oblasti mi nikdy nedělalo problémy usnout. Jo, ale opravdu ta včerejší noc byla opravdu síla. Jo, nechápu, ono si to možná ještě sedne, ale cítila jsem, že prostě jedou hodně velký a hodně silný procesy. Tak, koukneme se teda, co nám k tomu úplňku ve lvu řeknou karty. Lev je ohnivý znamení. Říkám si, že to na mě mělo takový vliv, protože mám ascendent ve lvu. A ještě k tomu jsem střelkyně, jo? Takže ten oheň prostě ve mně je. A hold se nějak potřeboval ukázat. Takže já jsem doslova hořela. Tak, vypadla mi tady karta kruhu. Karta číslo 8. Tak, a tato karta je kartou sjednocení, propojenosti a pocitem kontinuality. O tom všem vypovídá tato karta. Kruh nám připomíná, že jsme všichni jedno. Že všichni tančíme v jednočujícím, uzavřeném, všezahrnujícím kruhu. Tato karta symbolizuje životní cykly a vyvíjející se bytostné já. Neustále se proměňující a stále propojené. Člověk, duch, příroda, kosmos. A to vše je vnitřně propojeno. Když se objeví kruh, sděluje, že jsi nejen propojen s duchem, ale i se všemi a se vším. Esence ducha bije ve tvém srdci a inspiruje tě k spoluutváření světa s vědomím, že na tobě záleží, že máš na tomto světě nějaký smysl. Představ si, že i pouhé pouchmání se na neznámého člověka může změnit běh jeho bytí. Když tě kruh vyzve, abys zatančil posvátné kroky života, věř, že tvá práce, tvá láska, tvá služba přináší větší hodnotu, než si vůbec dokážeš představit. Nepřestávej, tanči a vše bude dobré. Je důležité pochopit, že rozpadání a vzdávání se je důležitá smrt staré formy, aby se mohla zrodit nová. Pokud čelíš výzvě ztráty, zklamání, pamatuj si následující. Kruhu života nikdy nic nepřijde na zmar. Láska bude opět hledat samu sebe. Prosperita vyklíčí z nového nápadu či příležitosti. A duch na tebe stále čeká. Znovu čeká, až ty najdeš své místo v tanci života. Tak, to je hodně silná karta. Já se kouknu do tarotu, co tu máme dále na úplněk. Tak, první, co mi vypadla, pětka pentaklů. V tomto tarotu soužení je to i takový vlastně že se trápíme, jo, že se trápíme spoustu věcma, spoustu prostě, že věci nejdou tak, jak my bychom chtěli a jak bychom
potřebovali z toho našeho pohledu, jo. Ale to už je karta vlastně minulosti, jo. Tohle by se opravdu mělo v těchto dnech uzavírat a právě proto tento úplněk to hodně vytahuje, jo. Říká se mu i sněžný úplněk a je v podstatě úplňkem i kolem hromnic, jo. Takže i to má na to samozřejmě vliv. A je to i v podstatě takovej poslední záchvěv zimy a toho nedostatku, jo. Už se ale dostáváme do pomalu do jara, do světla, do znovu zrození. Jo, i v té přírodě všechno se bude znovu rodit. Máme tu eso poháru. Jo, takže to eso poháru, ta láska, ty emoce, ty city, to spolutvoření v tom kruhu života, tam pro nás opravdu připravené je. A na nás teď je, aby my jsme si opravdu našli to místo v tom kruhu a místo k našemu osobnímu tanci. Jo, procházíme tou transformací, jo, hodně silnou. Mě to tady vede ještě další karty, tomu vytáhnout. Tak a máme tu vůz, jo. Zase, vede nás to k tomu, aby opravdu my už jsme si konečně stoupli do pozice tvůrce našeho života. Vzali jsme ten volant našeho života do svých rukou a sami ten vůz řídili tam, kam potřebujeme. Jo, bude tam prostě pohyb, jo. Bude se i do toho února dál hodně větší, hodně rychle měnit. Kolikrát i nečekaně, jo. A můžeme tím být zaskočeni. Jo, můžou tam kvůli tomu být spory. Jo, jak v našem vnitřním nitru, tak na venek. S ostatními, jo, protože opravdu, jak se ty energie čistí, tak my už se spoustou lidí prostě energeticky nesouzníme. Jo, a není to nic špatného, jo, je to v naprostém pořádku takto. Jo, máme tam hodně ještě závislostí, kterých je třeba se zbavit. A máme toto kolo štěstí, jo. Takže opravdu, jak jsem říkala, rychlý osudový změny v těchto dnech a i do toho února jako takovýho. A to kolo se prostě neustále točí. Na spodku pak mám rytíře disku, jo, tedy pomalý postup, jo, některé věci si prostě rozmyslete, než do nich půjdete. A jde o to, aby prostě jsme si uvědomili, že my stále jsme ti tvůrci toho života svýho, jo. Pořád tato manifestace funguje, i když se to mění a začíná to mít trošku jiný principy, tak to tam prostě pořád je, pořád tu máme možnost splnit si ty naše přání a využít té příležitosti, jo. Eso holí, zase ohnivá energie, vášeň, radost, jo. Na spodku pak mám umění neboli mírnost, jo, fakt je důležité
ten oheň a tu vodu smíchat v podstatě v alchymistický svatý grál, mi vyloženě jde na mysl teď, jo. A nám se to povede, jo, i když to třeba bude někdy časově delší dobu trvat, jo, ale čas je opravdu relativní pojem. A v podstatě všechno se děje právě teď. Jo, to jenom my, jak jsme prostě navyklí na tu linearitu času, tak pak tak nám prostě ta realita kolikrát nekoresponduje s tím, co my jsme si už vytvořili. Jo, a tím pak se dostáváme zpětně do těch marastů a do toho zklamání. Jo, tak. OK. To trošku odlehčím. Andělskou kartou. Tak a máme tu hudbu, jo. Obklopujte se hudbou, poslouchejte hudbu. Můžete tam opravdu nalézt spoustu věcí, jo, v té hudbě jako takové. Hudba nás povznáší, kultura nás povznáší. Tak a energetickou kartičku nakonec. Tak a máme tu nový svět. Snít je zdravé, snít a doufat prospěšné, snít a věřit božské. Všemu, o čem sní tvé srdce, je požehnáno. Jo, takže máme tam požehnání našich snů. Jdeme si za nimi. Tak jo, já vám moc děkuji za slednutí. Stále jsem zde pro osobní vhledy, pro dary duše. Nově teď nabízím i světelné kódy. Všechno máte uvedené pod tímhle videem s tím, že cokoliv prostě mi napište na e-mail, který je tam uvedený též. Pokud chcete přispět tomuto kanálu, a já vám budu velmi vděčná, jelikož tento kanál je o vás a pro vás, tak též můžete přispět, uvedeno je vše pod videem a nezapomeňte mi tam napsat svůj e-mail do poznámky, ať vám můžu osobně poděkovat. Tak, mějte se krásně a proplujte těmi úplňkovými dny co nejlépe. Ve svém středu, rovnováze své síle.